Čau lidi, já jsem DJ Mac, jsme na mém druhém kanále DJ Mac Postrach Vlogs a dneska tady jsem s youtuberem Postrachem, říkej. Vojta a čau lidi. Jeho YouTube kanál máte v popisku, jeho první kanál i druhý kanál Vojta Plus, je i jeho Instagram, i můj Instagram. Nevím, proč to dělám, sorry lidi. A mě dneska trhali zub, proto jsem nebyl ve škole, takže jakoby... Žík, ale doufám, že jsi přežil. Tak já v pohodě, kam jsem tady. A lidi, jestli chcete vidět nějaký postrachový video, jako že na někoho plivnem nebo něco takového, dejte like. Proto jsme postrachové. Já kvůli tomu, že by trhali zub, tak jsem nebyl ve škole, takže pohoda. No my pohoda, vytrali... ale víte, jak pro mě. No. Když je jediný můj kámoš DJ Met 11, tak jako nebavil jsem se tam s nikým. Tak prostě tady jsme Vojtoj, s Vojtoj, ten prej flusnul na učitelku. No, dneska úplně jsem přišel, vzal flusačku, kterou jsi mi nenaučil, a úplně takhle flusnul na ní. Kámo, do obličeje. Kámo, do pusy. To je za pět. Což je pro postrachy dobrý, chápeš? Já jsem dostal poznámku, to je ještě lepší. Já to udělám zítra. Mhm. No úplně. A jestli se vám to líbilo? A možná, to je jedno. To je jedno, to je jedno. Pokud se video líbilo, zanechte like, odběr. Já na jeho kanál, ne? Hej, na můj kanál. Tak lidi, čau.